Dobrý den, vítejte u videa, ve kterém se seznámíme s pojmem divergence a využijeme jej při sestavení rovnice continuity. Možnou aplikací je popis libovolného transportního děje, jako například vedení tepla, difuze, sušení dřeva nebo proudění podzemní vody. Představme si cokoliv, co proudí a může se kumulovat. V tomto kontextu se obvykle mluví o hustotě stavové veličiny v daném bodě a jejím toku tímto bodem. Ale představujte si klidně vodu v jezeře. Jezero může mít pramen a může z něj být voda odebírána k zavlažování. Tedy může zde být zdroj a spotřebič. Obvykle má jezero nějaký přítok a nějaký odtok. Do celkové bilance tedy vstupují 4 faktory. 2 kladně a 2 červené záporně. Toto můžeme ještě zjednodušit, pokud budeme 2 a 2 faktory uvažovat společně. Spotřebiče budeme brát jako zdroje se záporným účinkem a odtok jako záporný přítok nebo naopak. Tím se situace zjednoduší a ze 4 členů budeme mít 2 členy. První člen souvisí se zdroji a spotřebiči a druhý s tokem. Přesněji, nárůst veličiny v daném místě je roven množství, o kolik je odtok menší než přítok. Tedy množství, o kolik je tok zeslaben. Aby koncept lépe zapadl do obvyklého postupu, kdy přirozeně sledujeme růst veličin, budeme místo se zeslabením toku pracovat se zesílením toku a započítávat ho záporně. A už nám nic nebrání sestavit základní rovnici používanou pro popis transportních dějů. Protože tok vztahujeme k jednotce času, vztáhneme k jednotce času celou bilanci. Nárůst sledované veličiny za jednotku času je derivace množství podle času. To dobře známe, protože to je slovní interpretace parciální derivace. Přírůstek ze společného působení zdrojů a spotřebičů musí být součástí formulace úlohy. Označíme jej sigma, to je druhý člen do naší bilance. Chybí už jenom třetí člen, kterým kvantifikujeme zesilování toku. Tok Q, přenášející stavovou veličinu, má velikost a směr. Je to tedy vektorová funkce nebo též vektorové pole. Zavedeme speciální operátor udávající nárůst tohoto toku. Tento operátor se nazývá divergence, označuje se symbolem nabla a zapisuje jako trojúhelník vrcholem dolů. Takže jak divergence funguje, jak ji najít a co vyjadřuje? Uvažujeme vektorové pole jako na obrázku. Pro přehlednost jsou v něm příliš dlouhé vektory zkráceny na stejnou délku a původní délka je zakódována v barvě. Představme si tyto vektory jako rychlostní pole a dívejme se na trajektorie objektů, které se podle něj budou pohybovat. Jedná se o tzv. Integrální křivky. Na první pohled se zdá, že pohyb je nefyzikální, protože někde se integrální křivky zbíhají a jinde rozbíhají. Pokud bychom uvažovali neslačitelnou tekutinu bez zdrojů a spotřebičů, byla by to i pravda. Ale uvědomme si, že pokud je přenášenou veličinou například vlhkost ve dřevě, tak se tato veličina může kumulovat tak, že dřevo v daném místě prostě zvyšuje svoji vlhkost. Při proudění tepla zase může růst nebo klesat teplota. A růst vlhkosti nebo teploty, to jsou všechno přirozené jevy doprovázející přenos látky nebo energie. Pokud v nějakém bodě potřebujeme posoudit, zda tok slábne nebo zesiluje, nakreslíme si okolo tohoto bodu malou oblast, kružnici, čtvereček nebo cokoliv vhodného. Na tuto oblast se zaměříme a studiem toku podél hranice vyhodnotíme, jestli do oblasti více přitéká než odtéká, nebo naopak. Při vyhodnocení toku je důležité si uvědomit, že větší příspěvek k celkovému toku nastane tam, kde je vyšší rychlost a směr více kolmí k hranici množiny. Je to jako plachta, co nabírá vítr. Největší účinek pozorujeme, pokud je vítr silný a plachta je kolmo na jeho směr. Abychom mohli situaci co nejlépe vyhodnotit, budeme pracovat i s délkou vektoru a barevně odlišíme vektory směrující dovnitř a ven. V tomto prvním případě vidíme opticky jasnou převahu toku ven. To znamená, že v daném místě tok zesiluje. V takovém případě je divergence kladná. Numericky je rovná celkovému zesílení toku dělenému obsahem sledované oblasti. Pro přesnou definici je nutné stáhnout rozměry oblasti k nule, tak, jak to děláme při limitním přechodu definici derivace. To je však nad rámec tohoto videa. Teď se spokojíme s podílem jako s numerickou aproximací divergence. Dívejte se na chování toku v jednotlivých bodech a případně si zastavujte a vracejte video pro bližší prozkoumání situace. Někdy je bilance toku jasná, ale někdy není příliš zřetelné, zda převažuje tok dovnitř či ven.
Pochopitelně se nemusíme spoléhat na odhad podle obrázku. Umíme to tak vypočítat i přesně. To se naučíme v kapitole s křivkovým integrálem. Byla by to ale teď zbytečně silná zbraň. Teď posuzujeme tok pouze opticky a v další části tohoto videa si ukážeme, že k měření toho, zda tok sílí a jak moc, nám stačí parciální derivace a jeden zajímavý trik. Prohlížejte si různé situace a všímejte si, že divergence je kladná v místě, kde tok sílí a záporná tam, kde slábne. Že divergence je numericky velká tam, kde je naprostá převaha toku ven nebo dovnitř. Všímejte si také, že nezáleží vůbec na tom, zda tok teče doleva či doprava. Ve všech případech sledujeme, zda se podél toku jeho intenzita zvyšuje. Pokud ano, je divergence kladná. Pokud se tok zvyšuje hodně, je divergence hodně kladná a podobná situace je i v dalších případech. Zůstává otázka, co z případy, kdy je rozdíl mezi přítokem a odtokem málo výrazný, a také otázka, jak vyčíslit divergenci numericky. Ukážeme si to na dalším vektorovém poli, tentokrát s méně výraznými změnami než v předchozím. Vidíme převahu toku dovnitř, ale není nijak výrazná a rádi bychom ji vyčíslili. Základní taktika, kterou použijeme, je v matematice oblíbené převedení úlohy na jinou úlohu, kterou už umíme řešit. Pro proudění umíme řešit jednodimenzionální úlohu. V takovém případě se proudění odehrává jenom v jednom směru. Nárůst toku v tomto směru je derivace toku podél prostorové proměnné. Proto rozložíme jedno proudění ve dvou dimenzích, na dvě proudění, každé v jedné dimenzi. K tomu potřebujeme kartéské souřadnice. Osu x budeme orientovat, jak je obvyklé, vodorovně doprava, osu y svisle nahoru. Tok rozdělíme na komponenty ve směru těchto os. Tím máme v každém bodě dvě nezávislé jednodimenzionální úlohy. Každou jednodimenzionální úlohu zpracujeme samostatně a sečteme jejich výsledky. Označíme-li komponentu proudění ve směru vodorovné osy P a komponentu ve směru svislé osy Q, stačí pro nárůst toku určit derivace podle prostorových proměnných. Komponenta P teče podél osy X a proto její nárůst odhalíme pomocí derivace podle X. Komponenta Q teče podél osy Y a její nárůst určíme derivováním podle proměnné Y. V detailu vidíme, že veličina P roste, šipky se prodlužují. Proto je derivace P podle X kladná, tok zesiluje. Naopak veličina Q slábne. A to výrazněji než P, protože mezi šipkami jsou větší rozdíly. Proto je derivace Q podle Y záporná a v absolutní hodnotě numericky větší než derivace P podle X. Konkrétní hodnoty pro funkci použitou v animaci vidíme na obrazovce. Divergence je poté součtem obou derivací a protože převažuje záporná hodnota, tok jako celek slábne a má zápornou divergenci. Tím je naše mise u cíle. Ukázali jsme si rovnici continuity, základní rovnici pro studium transportních dějů. Součástí této rovnice je operátor divergence. Ten popisuje intenzitu, z jakou vektorové pole zesiluje. Ukázali jsme si interpretaci divergence a také metodu výpočtu pomocí parciálních derivací.